Slavný pane státní prezidente, české kulturní organizace shromážděné dne 18. června 1942 na manifestační schůzi zvolané Národní radou českou ujišťují vás, že zůstávají věrny politickým směrnicím, kterými jste se řídil, když jste dne 15. března 1939 ve své moudré rozvaze položil osud českého národa a české země s plnou důvěrou do rukou vůdce německé říše a uznal takto před celým světem, že naše místo v Evropě může být jedině po boku mocného souseda, který ústy svého nepřekonatelného nejvyššího představitele přijal český národ pod ochranu německé říše a slíbil zaručiti autonomní vývoj národního života národa českého a jeho vlastní svébytnost.